Vyřešeno. Max, dupni na plen, jinak ti odkrákuju hlavu. Zdravičko. Čauko, nasedat. My se to dáme jenom tady do kufru. Jasný. Já vám to tam hodím. Co dvě? No by bylo na výběr, ne? Jo, díky. Dobré. Jo. To jdeš trochu zhurtat. No tak já asi tam tady v Los Santos. Prosím? Tak já asi tam tady v Los Santos. Jak se jmenujete? Juliana. OK. A ta druhá? Elisa. Jsme segry. OK. Kam chcete? Vy budete potřebovat vybavit veškerý věcičky, ne? Telefony a tak máte, nebo? Ne. Teď jsme doletěli. Já takhle. OK. Já se tak skočím rovnou pro telefony a... Nepozdravíš, Moskva? Hola, señoritas. Hola. A potom to vybavíme dál. No co vy jinak, jaký byl let, všechno v pohodě? Dlouhý, ale v pohodě. Budeme asi muset vybavit jakoby banku. Jo, no nevadí, já vám to koupím teďka. Já těším, já jsem Max. Jo, Elisa. Max. Ahoj, Julie. Jo, já jsem už tak hrozně špatný na jména, takže kdyby se náhodou nepamatoval, tak sorry. Jo, já chodím. Stačí, když mi bude říkat G. OK. To nás dá řešit, jo, týpek. Já ti budu říkat top G. OK. Ty jsi blbá, segra. Tak se dejte. Zdravíčko, my už jedem. Děkuji. Prosím jenom přeparkovat. Jasně, my už jedem. Jasně, no, dětku, vypadně. Ještě jednou, prosím. Ty máš vypadnout. A to na základě čeho? Já no, tak, já jsem si to řekl. Já většinou, když s někým mluvím, tak se třeba otočím jako k němu. Já nemám teď čas úplně, mám tebe. Ok. Děláš frajera jakože před holkama? Přesně tak. Děkuju. Jsi to Kamo vůbec, zkusil bys něco. Neví, co mám. No. Asi mu stará nedala. Na scéně. Dobrý, tak skočím ještě do banky a se rovnou vezmu kartu, protože nevím, kam jsem tu starou dal upřímně. Jo, tady nemáte čtyři čáka. Nebo Maxi, je dneska něco v plánu? Povídej. Ale dneska v plánu asi nic není, dneska to je poměrně klidný, takže si můžete tady to tak jako rozkoukat a tak. Můžeme ukázat Benis, můžeme ukázat potom Bahamu teoreticky. No a tak, takový dneska... Čiliček, dneska už jste přešli pozdě, dneska už hrote byle. OK. Což je asi dobře, bych řekl. No, ale okay. Já ti pak zavolám. Tak chcete tady nejdřív na tohle tu školu, já? No, asi určitě. Okay. Jo, když tak telefon bacha, jo, funguje to tady tak, že jakoby, jo, že vám ho někdo sebere, tak vám ho fakt sebere, jo? Jo, jasný, okej. Okay. No, takže tady se mi to zařídil do školu. Já ještě nemám a nikdy jsem je potřeboval. Okej. Okay. Tak. Dík. On se Miliáne, ty tady dovedl. No. Jo, co jste tady dovedl? Co to je zač? No... To... Jsou nový té, nový čunky. Jaký čunky, tohle? No čunky. Čunky máš tady v Americe. To si můžeš objednat, máš tady vanilu. No čubenky, to jsou kubánský čubenky tohle, ty jsou nejlepší. Asi jinou. Nebo, nelíbí se tě?
No, tak potřebujem hotovost, prej. Tak asi do banky ještě. 2,5. Pro každou. Tak nás, vemte do banky. A je tady někde bankomat, to. Než tak ještě čekněte e-mail, nevím teďka to jméno, ale... Topči, musíš podívat. Jo, jsem koukala. Jo, tady pak můžete pracovat, to je jakoby to. To je jakoby rodinný podnik. No. Jo, já poslouchám, no, můžem klidně, no. Jo? Okej. Okay. Kde to na vás, ale... Já říkám, to je na... Tím, že jste přiletěl teďka takhle jako brzo, no. Protože... Já vám, jakoby, mohl bych vám dát kličky, ale chápem se, dokud to není úplně jako... Jo, chápem, no. Chápem. No, takže, a nebo pak ještě říkali, že mají tu Bahamu, že jo? Pak ještě Bahama, no. Hmm? Ale ta Bahama se moc neotevírá, protože ono, když se otevře, jak tam nikdo nepřijde moc. Takže tak. Yeah. No, já se od nás vezmu ještě čísla teda. Tak. Co mi ne? Čipsy, kete do kurva. Co? To se krá. Nedám si tam svoje jméno, ne, když mě můžou ujebat telefon. Čipsy, kete. Čipsy, kete. Neviděl ještě. OK. A ještě jako nám by si mohl dát číslo. Já jsem posílal. Vy to nemáte? Jo, já to mám. Mně ne. Jo, určitě jo. Tak já tě pošlu ještě jednou. Co je ještě? Jo. G, top G. Super. No. Dobrý, máš tam. No, tady jsem to začím seznámit. A tamhle se to bylo Moskva, s tím jsem se seznámil. Tamhle se to je standard, ten vedle ty holky, ta holka k nám nepatří, to je SMS-ek. Mm-hmm. Já jsem okay, taky okay. Seznámit. Standa, pojď se seznámit. A? Pojď se seznámit. Jedna z nich je top G, jedna z nich je p***kat. Ne, já nejsem psy kat. No, to je jedno. No, dá. Ahoj, já jsem Juliana. No, dá, já jsem Standa. Ahoj. Já. Co jste tady jako přijeli dělat? No, teď podělávat. Jsme přiletěli. Já. Je přijeli jakoby... Tak nám. Už odhaduju, která se jmenuje Gypsy Cat. No, tak se to tady užijte. OK. To je kokot. To je kokot. No, to je vlastně Standa, klasický. Jo. Já se za něj okay. omlouvám. Zavolej ještě někoho od nás, ať se seznámějí. Koho jako? Nevím. Tak jo, zavolám. Elisa, ahoj. To je to, co mám, ne? Elisa, okay. Co? Jo. Ty piče. Tak mě tak zajebal, ty. Jsem, no. Je svůj, je takovej svůj. Ty piče. Jo, dobře, to máš. Máš teďka čas? Pomluváš mě. Ne, říkám, že jsem jo, v pohodě. Max, že by tě potřeboval do penes. Že nech. No, tak narychlo. Standu si nech, to je jako v pohodě. Ale tady Max hledá holku. Jasný no, tak to se pak vybaví, veď. Tak hodně štěstí. To se vidí. Nebo když hledá holku, tak aspoň jenom... Vidíš Maxi? Maxi, slyš? Nehledáme takovýho, takže... Maxi. No a co? Slyšel jsi to, jak to řekla? Jo. To je jak kdyby řekla, to bych radši překývala rybník. A pošlete se tam vzájem, jo? Já nevím, jim ty dvě. Mě to pošle. Jo. To fakt nevíš, která je která, jo? To je dost trapný, jako, Maxi. Ale už to jde, jo. Maxi, ale takhle si žádnou kočičku nenajdeš, jako. No to je jasný, doprve. No, nevím, že to je bída, to je bída. S kočičkama, jako. To je bída, když si nepamatuješ jména, tak ale s kočičkama to je bída, to. Ale já si pamatuju, ty který chce, tak si pamatuju. Pojď, já mám tak, no. Ale ani když si řekl, že jdeš hledat štěňata, tak ti to nevyšlo. Co, jo, už tak tam. A budete tady s námi chvilku a pak ještě někdo pro vás přijede. A on vás zaškolí trochu víc. Já bych ráda podotkla, že tady Max mě balil od svých 12 let. Oh, Zdržím. To je hodně špatný, když ti za tu dobu nezbalil. Ale jo.
Držte. Maxe, si něco děláš špatně, no? Hm. Asi malo štěkáš. Měla na dva dny holku, měla na dva dny. Jo? No, já to nevím. No, dohodila jsem mojí teda já, ale měla jenom na dva dny, tak měla. A kolik jsi jí zaplatila? No nic, ale už jí... Poslouchej. Aha. Od té doby jsem ji neviděla a naposledy říkal, že jí má zamčenou doma, tak podle mě tam je furt dobrý. Ale za prvý potřebuji nutně jako čobenku a za druhý, když se koukneš jako z mýho pohledu, jako z mých brejlí, tak by ses mohla jí převlíct. Nebuď tě kecat. Prdel, že? Já to vidím. To je brutální, ale... jako, že... Get! To je ale, že brutální, jako cením to vyfešen, jo? Ty děláš, bebe. Viděla jsi to z mýho pohledu, nebo ne? Viděla jsi to z mýho pohledu, nebo ne? Ne, ne, ne. No tak to se podívej, Počkej, no. Podívej se z mýho pohledu. Z mýho pohledu se podívej. Teď prostě... No. Máš tady frá, až jsi se... No, máš ho tady. Ale no, pojď, já tě představím. Tak hele, frá, pojď, tady tě představím. Tohle z toho, jedna z nich je... Top G a druhá z nich je... Gypsy Cat. Jo. Kde jsi vzal, brácho? Takže, já jsem Juliana. A tady je Segra. Kde jsi sebral? Kom ne. Jsem importoval, ale... Co je? Odkaď? Mává, z nějakého klubu random. Asi jo. Rizzler, to je dobrý. Asi jo, prdě. Ne, odkaď jsou. Zpátky do charakteru. No, ze tak školy, a je průser. A je průser, ty debile. A je průser. Stojí se stroje konec. Už jí má fra. Jak to? Je průser. No hele, co s ním budeš chtít dělat? No není to dostatečně no, jasný. To by mě tak zajímalo, proč já jsem dotáhl. Rada bych doporučila to, že tyhle ty dvě jsem taky doručila já, jo? Doufám, že jako je ti to jasný. Jak jako doručila? No jako by, ale nic nebude, takže hovno z toho, vole. Co s ním chceš dělat, vole? Ale dala jsem ti dvě, musíš se snažit prostě, A vole, tyže bude to, najdi mi nějak co podá na net. Ale že rychle, no, vole. Ale to je těžký. Bebe, koukni se na moje brejle, mohla by ses převlít. Je to takový jako... Stando, mám si jít převlít, nebo mám dobré oblečení. No, ne, podívej se z mých očí. Jako mě se líbí, já nic proti tomu, jo, ale podívej se z mýho pohledu. Mohla to jako... Jako je to fakt dobrý. Jako toho oblečení. Maxi, budeš čumět ještě dvě vteřiny a spadnou si do očí. Maxi, já doufám, že je dáš v obě, jakoby. No to nevím. Najednou. Hele a víš co? Já ti něco řeknu, jo? No. Když by Standa... Ne, Standa ne, on by určitě chtěl. Povídej, ale... nakousla jsi to. Když bych hodně já chtěla. No. Standa může mít trojku s tou jednou. Co děláš, no, prdele? Tak mi domluvte jednou, ne? Ale ona prostě... Já si tu jednu mám, jako když budu chtít, tak... Prostě i tady mohl třeba, víš co? No tak mi ji dohoď! Ale prostě nechce, víš proč nechce? No, kvůli očkám, že? Jo. Tak já nevím. Můžete si mi přestat opírat auto? No se opírat mě. Ať nedělá Zagorku a prostě to zkousne. Přišel se o ně, v obě se přišel. Nepřišel. Bohužel má prostě teďka fra, má teďka tři ženy. On má prostě jakoby nekontrolovatelný rys. Bebe, musíme se společit, ale musíme to jednu přemluvit. No. A která to je? Počkej. Ta, co má vlasy na bok. To nevím. Vole, má jedna vlasy dozadu a jedna má vlasy na bok prostě. Ale. Tu, kterou fr vzal první. Ta jedna tam došla po své, ale jednu jo. Tak to když budu chtít já, tak Standa může mít trojku. Ale mě zajímá Standa, mě zajímám já. A to není ta, o který jsme se bavili včera. My dva? No.
Ne. My dva jsme se bavili. Že by byla čtyřka. Teda. Hej. To? Jsi ještě asi kokot. Když se zvládáš měra, to je ještě další jako co. Wow. Klidně, tak. Standa, tady někomu nestačí klacek. No mě jo, ale někomu jinému něco nestačí. Si zapíkej, se schováváme, vidím tě. Ne, se schováte. Kde seš? Ale to ti nemůžu říct. Však takhle se schovka nehraje. No to mi tam můžeš říct. Všichni se... Dobrý. Hledej. Jo. Kde je kurva za kolik? No, to se ptám já. Ale kam jsi poslal ty holky? Nevím. No tak to je bez šance. Piky, holčky, vidím tě. Už jsi skočit? Jo, asi jo. Mám volat Benga, ať se jdu zachránit. Bala mě Benga, ne. No a kde je Standa? No Standa, ty nevidíš Standu? Ty zapíkal jenom mě? No. Ok, dobře. Tak tím pádem v pořádku? Já jsem tam leží taky, čkož to vidím. Prý máš počkat, až si vytáhne telefon. Jaký jo, ty počkej, dá jsem tě nahlas, už tě slyší. Čeho Standa? Už natáčím. Ohlazet pasky. Ty jsi taková p***. Já ti říkám, že ještě uvidím, jak tě přejedu. Tak už jede. Ježiš. Čau Standa. Ukladně se. Čiluj. Ježiš, nesimuluješ, jak se po to auto vyjde třikrát. Čau Standa. Čau, já vím, co ho probere. Co to děláš? Proč to děláš? Co to? Já mu dám, že mě vybaví. Standa! Máš tam lékárničku? Já mám. Takže mi pojďme na triko nebo co? Ne, to bylo na něj, jsem tvojí kamoško. Jo, pecka, dík. No, to je nazdar. Jo, sra... Lékarničku si streč. Do klobouku. A hovno, nesrdovojím se za dotkla simuluje, nazdar. Hele, když tak ještě taková věc, když je zamčená dílna a jsou tady lidi vevnitř, tak se nepoštějte lidi, jo? Bo to většinou bývá nastavená nákupka a vím se, pak přecházíme o cash. Jo. Ok. Takže, máme tady Gerika. Vždycky, když přijede někdo a řekne, že jste třeba vytunit, tak jedna si sedněte dovnitř. Dáš katalog, ne? Jo, jakoby očkem a dát katalog. Pak jo. Ten člověk se vybere, navolí. A očkem to, jo, takže stejný. Okay. Mhm. Halo? No, čau. No. Maxi. No. Chtěl bych, aby ses mi omluvil. Jo, tak já si omluvám, čau. No. Hele, takže když by tam něco opravila, tak potom vystoupí. A očkem na auto, ne? On tak jo potvrdí a ty tady pak budeš mít, že objednávka. A v té objednávce, teď když to koukneš, tak tam máš třeba umít vozidlo, jo? Tam máš taky. A občas tam bývá opravit. Jo. Často to bývá za 0 dolarů, tak když to bude za 0, tak to akorát odklepneš. A pak tam budeš mít ty tuningy, jo? To uděláš, on tě to navede. Všechno se de facto dělá tamhle u těch krabic, jakoby...
Tam akorát odnosy děli p***oviny a tak. Tak, jestli tam bude oprava nějaká dražší, protože když to třeba... Jebně to tam do stěny. To tě... Jebně to do stěny. To tě bude. Nic ti není. Bože, lava. Tak to dneska žádný rouskačky nebudou, že jo? To je jasný, prdele. No, tak teďka tam vidíš, že to je zrovna za nula, takže musíš ještě jednou. Ukáž pustně, já to rozjuju pořádně. To je jasný. Tak pičo. Ježiši Kriste. No, myslím, že pecka. Bora by vám šla, to by bylo se dobrý. Jo. Jo. Furt je za nula. No, tak... Tak to puč mi to, jdu na dálnicu. No, to je dobrý, to je dobrý. Ale jdeme tomu teda, jo, jdeme tomu, že by to bylo za peníze. Tak to je v tomhle tom vozíku. Si koupíte Reaper Kit za kilo. Jo. A přijete k tomu autu. A normálně jebnete jakoby očko a opravit. Jo, on to použije ten Reaper Kit, opravíte to podle toho, jak to tady jako je potřeba opravit. No. Ještě taková jedna věc, jo. Zkus to umejt. Ono, ty, když to začneš jakoby umývat, tak ono to jako budeš leštit. A pak jakoby, prostě nebudeš dělat ani hovno. A ono to jakoby furt bude prostě, nebude to ještě umytý. Ono to má prostě jakoby delay. Musíš prostě počkat. Jak to vysvětlit. Prostě uvidíš, že to ještě nemáš hotový. Jo. Tam mám, no. No, takže musíš prostě počkat jak retard. To samý s tuningem, jo. Jestli budeš takhle tunit, musíš počkat, že uslyšíš takový zvuk vrtáku. Dokud nebude, tak když začneš tunit znova, tak se to celý domrdá a budeš se muset jít prospat. Chápu. Už mám umět to. No, takže takhle to tu víceméně funguje. Jinak vždycky zákazníkům říkáš, ať má to z toho otevřelo, potvrdě všechno a musel bys to měl jakoby v tom. Zdravím. Co se týče oprav, tak běžně se účtuje třeba 2 až 5, ale je to jakoby... Je to jakoby můžeš a nemusíš, no. Jinak... Na fakturu nebo do kapsy ty opravy? Opravy do kapsy, jinak faktura a on vás ještě pak, já vám zařídím ještě pozvánku na aplikace, kde vás pobou jakoby, no se zapíšeš a vyplatíš, když to tady fungovalo, takže se dostala procento z faktury, ale už to nefunguje, takže bohužel. No, zdravím, co potřebujete? Mrien, opravu prosím. No, tak vidíte, tak se můžete vyzkoušet rovnou. Tak víš, tak jo, tak já jdu. Mám to umejou v plavkách. Zdravičko. Plavky nemám, ale opravím vám to. No vidíte, jak mám to umejou dokonce bez plavek. Jo, tak mi dej ale na Reaper Kit. Jo. No. Super. Tak. Vidíte, to je jako opravování dálnic, to je práce pro několik lidí. Jedna čumí, druhá maká. No, to je taková klasika, no. No tak, jsem šipsekat, no tak. Zvyklá makat, veď, chápu. No.